71 64 společnosti Leo Express ze směru Letohrad. Pravidelný příjezd v 11 hodin 17 minut. Přijede ke druhému nástupišti na kolej 4A východní část. Vlak se jízdu končí. Vážení cestující, rychlík číslo 890, Slovácký expres, linky R18, společnosti České dráhy ze směru Luhačovice, přijede ke druhému nástupišti na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Pardubice hlavní nádraží, Praha hlavní nádraží a Praha Smíchov. Pravidelný odjezd v 11 hodin 24 minuty. Vážení cestující, rychlík číslo 890, Slovácký expres, linky R18, společnosti České dráhy ze směru Luhačovice, který dále pokračuje ve směru Praha Smíchov, přijíždí ke druhému nástupišti na druhou kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak.
71 61 společnosti Leo Express ve směru Jablonné nad Orlicí odjede od druhého nástupiště z koleje 4A východní část. Pravidelný odjezd v 11 hodin 41 minutu. Vážení cestující, rychlík číslo 867 Svitava linky R19 společnosti České dráhy ze směru Praha Smíchov přijede k prvnímu nástupišti na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží, pravidelný odjezd v 11 hodin 36 minut. Číslo 71 61 společnosti Leo Express ve směru Jablonné nad Orlicí. Pravidelný odjezd v 11 hodin 41 minutu odjede od druhého nástupiště z koleje 4A východní část. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Číslo 50.07 společnosti České dráhy ze směru Kolín přijede k prvnímu nástupišti na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Česká Třebová. Pravidelný odjezd v 11 hodin 46 minut.
platform 2, track number 2. The train goes on to Pardubice, Hlavní nádraží, and Praha, Hlavní nádraží. Scheduled departure at 12:05 p.m.
vlak číslo 7163 společnosti Leo Express ve směru Králíky odjede od druhého nástupiště z koleje 4A východní část. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 41 minutu. Vážení cestující, rychlík číslo 889 Slovácký Express linky R18 společnosti České dráhy ze směru Praha-Smíchov přijede v prvnímu nástupišti na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Olomouc hlavní nádraží, Přerov, Uherské Hradiště a Luhačovice. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 36 minut. Vážení cestující, osobní vlak číslo 7163 společnosti Leo Express ve směru Králíky. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 41 minutu odjede od druhého nástupiště z koleje 4A východní část. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu.
897 společnosti České dráhy ze směru Pardubice hlavní nádraží přijede prvnímu nástupišti na první.